Milí posluchači, dnes večer si povíme o nelegální migraci do Itálie. Dále se zmíníme o starostovi z Palerma, který je známý tím, že vítá nelegální migranty. Jako další bude informace o manifestacích proti Green Passu neboli COVID Passu či propustce. Další informace bude z Nymburka, kde se Tomio Okamura v sobotu zastavil na posvícení, takže zde mám pro vás jedno krátké poselství a připomeneme si důležité petice. Dále se dozvíte, že v pondělí na parlamentu České republiky proběhlo setkání výboru pro evropské záležitosti parlamentu zemí V4. I zde vám pustím zvukový záznam. Nakonec vám přečtu článek z Parlamentních listů, který se právě váže na to zasedání výboru pro evropské záležitosti. A napsal ho Jiří Kobza, poslanec SPD, který se na tomto výboru také zúčastnil, jelikož je členem tohoto výboru. Takže vám přeji pěkný poslech, milí posluchači. Takže zde, tak jako vždy, mám pro vás čísla týkající se nelegální migrace do Itálie. Opět tato čísla pochází z italského ministerstva vnitra. Od 1. ledna 2021 do dnešního rána přes moře do Itálie připlulo 39 965 migrantů. Minulý rok za stejné období to bylo 19 992. A v roce 2019 stále ve stejném období to bylo 5683. Zopakujeme si čísla tohoto léta, těchto prázdnin. To je období, kdy bývá nejlepší počasí a také nejpočetnější migrační vlny. Takže za srpen 2021 připlulo přes moře do Itálie 10 273 migrantů, samozřejmě nelegální cestou. Minulý rok za srpen to bylo 5328, v roce 2019 to v tom srpnu bylo 1268. V červenci tohoto roku připlulo nelegálním způsobem 8605 migrantů. Minulý rok to bylo za stejné období, to znamená za měsíc červenec, 7062. A v červenci roku 2019 připlulo 1088 nelegálních migrantů. Tunisanů je touto cestou v Itálii nyní 11 287, tedy těch migrantů, kteří se dostali do Itálie tento rok přes moře. Bangladéšanů je 5278 a na třetím místě jsou Egypťané a těch je 3603. Dále samozřejmě následují další národnosti. Co se týče nelegální migrace, tak si představte, že mi telefonoval jeden Ital z Hamburku s tím, že je zcela otřesen, jelikož na německém televizním kanále ZDF uviděl starostu z Palerma, jak prohlašuje, že v Palermu jsou všichni migranti vítáni. Na webu sicilských novin Giornale di Sicilia jsem našla o tom článek s titulkem Migranti Orlando, ať Evropa následuje příklad Palerma. Toto je cesta k tolerantní, svobodné a bratrské společnosti.
Uvedl to starosta Leoluca Orlando, který 5. září ráno živě promluvil z terasy lodže San Bartolomeo v Palermu během náboženské funkce s vedoucím německé evangelistické církve Heinrichem Bedford Stormem na témata vítání a záchrany životů na moři. Utrpení migrantů, řekl Orlando ve svém projevu, nás provází každý den. Tragédie ve Středomoří nás vede k tomu, abychom každý den čelili násilí. V Palermu máme zvláštní citlivost na právo a lidská práva. Před 40 lety Palermitané uprchli na sever z násilí mafie. Temné časy překonané neuvěřitelnou občanskou odvahou. Nevinné oběti mafie v nás probudili touhu po právu. Po aplikaci zákona nás migranti přiměli objevit hodnotu práv. Sním o světě, ve kterém svobodu a rovnost doprovází prožívané bratrství, svět, ve kterém existuje pouze jedna rasa, lidská rasa. Respektovat ostatní znamená respektovat identitu každého z nich. Uzavřel starosta Palerma. Heinrich Bedford Storm, biskup, předseda Rady evangelických církví v Německu, jezdí na Sicílii každý rok a setkává se s podporovateli nelegální migrace, s církevními, s laiky a s dobrovolnými organizacemi a hovoří na téma přijímání práv migrantů a evropských migračních politik. Tato německá evangelická církev minulý rok darovala neziskovce Sea Watch, to je německá neziskovka, novou loď Sea Watch 4 a tím přímo podpořila pašeráky a nelegální migraci. A nyní mám zde pro vás dokument, jmenuje se Výzva k pokračování pomoci lidem z Afghánistánu. Vidím zde hlavičku, začíná to Měníme systém s odvahou, Sdružení pro integraci a migraci, Konsorcium nevládních organizací pracujících s migranty, Organizace pro pomoc uprchlíkům a Iceland, Liechtenstein, Norway. Takže začíná to pěkně a já čtu. Vážený pane premiére, vážení ministři, vážené ministřině, vážení členové a členky zákonodárného sboru, obracíme se na vás jménem konsorcia nevládních organizací pracujících s migranty v České republice ve věci pokračování pomoci afgánským obětem konfliktu a pronásledování ze strany Talibánu. Celý svět se zatajeným dechem sleduje dramatické situace z Afghánistánu, zoufalé snahy Afgánců dostat se ze země a z páru islamistického hnutí Talibán, smutné zprávy o mimosoudních popravách, pronásledování lidí, kteří se zapojili do minulých vládnoucích struktur nebo do spolupráce se západními armádami a organizacemi nebo pouze vykonávali své povolání, které je pro Talibán nepřijatelné. Velmi oceňujeme, že česká vláda dokázala rychle a velmi operativně dopravit do České republiky 170 nejohroženějších afgánských spolupracovníků českých sil v zemi. Všímáme si, že řada zemí kolem nás toho schopných nebyla a děkujeme jménem Afgánců v České republice za tuto pomoc. Přesto nebo právě proto si vás dovolujeme vyzvat, aby tato pomoc nebyla jedinou reakcí České republiky na utrpení lidí
v Afghánistánu, ale abyste přistoupili k následujícím humanitárním krokům. Za prvé, žádáme, aby Česká republika umožnila bezpečné a legální cesty k ochraně ohroženým Afgáncům, kteří mají vazby na Českou republiku, rodinní příslušníci velmi malé afgánské komunity v České republice, bývalí afgánští studenti v České republice, tlumočníci a další spolupracovníci, kteří nebyli dosud evakuováni a tak dále. Těmito cestami může být přesídlení, evakuace česká nebo ve spolupráci s jiným státem, humanitární víza, umožnění pozvání Afgánců do České republiky ze strany jednotlivců či organizací a následné vydání víz, humanitární koridory a tak podobně. Za druhé, apelujeme na umožnění bezpečného návratu do České republiky všem Afgáncům s uděleným pobytem v České republice a jejich rodinám. Za třetí, je urgentně potřeba navýšit humanitární pomoc pro Afghánistán a tuto pomoc dopravit lidem na útěku v Afghánistánu a okolních zemích. Lidé utíkají před Talibánem, ale také z důvodů sucha. Od května 2021 se počet lidí uvnitř Afghánistánu, kteří jsou na útěku a potřebují urgentní humanitární pomoc, zdvojnásobil na přibližně 550 tisíc osob. Je třeba zastavit vyhošťování Afgánců z České republiky, to je bod 4, protože deportace není možná ani technicky, není kam a jak vracet, ani lidskoprávně, lidem hrozí pronásledování ze strany Talibánců a ozbrojených složek, které se k Talibánu přidaly. Nemožnost vyhoštění do Afghánistánu by měla automaticky znamenat také nelegálnost zajištění detence Afgánců za účelem správního vyhoštění do země původu. Proto apelujeme, aby afgánští občané nebyli umístěváni do českých detencí a aby jim bylo vydáváno rozhodnutí o nemožnosti návratu do země původu. Za páté, žádáme také urychlené udělování a nebo prodloužení mezinárodní ochrany žadatelkám a žadatelům z Afghánistánu, neb v případě návratu do Afghánistánu by byli bezprostředně ohroženi na životě. Jménem konsorcia, které sdružuje 15 významných organizací pomáhajícím cizincům a uprchlíkům v České republice, nabízíme veškerou pomoc Afgáncům v azylovém procesu a v následné integraci v České republice. Již nyní se na naše členské organizace obrací veřejnost s dotazy, jak by mohli pomoci Afgáncům žijícím v Česku. Využijeme tedy rádi i pomoc české veřejnosti. A pod tímto dokumentem je podepsána Andrea Krchová, ředitelka konsorcia nevládních organizací pracujících s migranty v České republice. Tento dokument mi byl zaslán s průvodními slovy. Neziskovky už se třesou na unijní peníze. A kdo jste tedy slyšel obsah této výzvy, tak jistě usoudíte, že ta průvodní slova se naprosto slučují s obsahem. Další důležitá informace z Itálie se týká manifestací proti Green Passu, neboli COVID pasu, lépe řečeno propustce. Musím říct, že opravdu mnoho italských občanů nesouhlasí s tímto nařízením, protože je jasné,
že je to nařízení diskriminační, jelikož je opravdu známo již veřejně, že COVID může dostat jak očkovaný, tak i neočkovaný, takže je to opravdu diskriminační nařízení a po celé Itálii se konají demonstrace. Jedna taková demonstrace se například konala v pondělí v Římě a na tuto demonstraci se vydali také moje kamarádky, které žijí v Itálii a poslali mi několik zpráv. Dostala jsem několik zpráv od kamarádky Šárky, která byla s Michaelou v Římě. Od Šárky jsem tady dostala zvukový záznamy, kde mě informovali, jak vlastně se na tu demonstraci dostali a co se vlastně děje a nebo neděje. Tyto manifestace bývají velmi početné. Právě tato manifestace se měla udát i před palácem Montecitorio. Montecitorio je vlastně poslanecká sněmovna, takže tam to bylo zakázáno a veškerá náměstí, kde by se ty davy měly okolo scházet, tak byly obšancovány policií, která nikoho nikam nepouštěla, takže teď sami uslyšíte přímo z Říma. Tak Moni, teď jsem přišla tam, kde má být manifestace. Jak vidíš, všude samá policie, mají strach. Zatím tady teda nikdo není. Ale Řím je celý prostě zavřený. Celý zavřený. Obehnaný. Trancená to všechno. Jo, takže tohle to je opravdu diktatura už. Tak Moni, další zprávy ti posílám. Jelikož zavřeli všechny piace, všude to je samej policajt, takže vlastně ty manifestanty tady rozdělili, takže tady hledají se tady grupy navzájem. A je jich tady hodně imborgé ze všude, takže je víc tady policajtů a těch všech než nás, co tady mají stávkovat. Ani nemůžeš přejít ulici, všecko zavřený, úplně všecko zavřený. Hnus. Takže Moni, je nás tady opravdu teda málo, protože jak jsme se dozvěděli dneska ráno, než začala ta manifestace, tak vybrali doma a zavřeli ty, co tu manifestaci měli pořádat, tak je tady jich pár, všude to je obklíčený, zaprvé policajtama i těma tajnýma, takže takhle to tady vypadá, pár lidí, opravdu pár. Takže vlastně se na to připravili předem a je z toho zase prd. Dále vám pustím krátkou zvukovou stopu rozhovoru, který jsem udělala s Tomiem Okamurou v Nymburce, kde se zastavil tak jako každý rok na nymburském posvícení v rámci své předvolební kampaně, takže poslechněte si, připomněli jsme tam velmi důležité petice. Tomio chodil mezi lidmi v Nymburce, byla velice výborná nálada, byly tam kolotoče, bylo tam spousta stánků, posvícení, jak má být. Lidé měli velký zájem podat se s Tomiem Okamurou ruku, prohodit pár slov, vyjádřit podporu. Mezi nima bylo i mnoho mladých lidí, takže bylo to velice povzbuzující a milé. Takže ahoj, Tomio, zdravím tě zde v Nymburce a jsem ráda, že jste sem přišel. Vidím tady petičního stánku spousta lidí a teď máme tady petici. Jestli by si o té petici něco mohlo říct a vlastně k jaké příležitosti jsi přijel do Nymburka? Tak já zdravím diváky. Já jezdím do Nymburka každý rok, v podstatě, nebo jsem tady už po třetí za sebou, třetí rok. Je to tady skvělá akce, je to nymburské posvícení, je tady hodně výborných, pozitivních lidí a dneska tady sbíráme podpisy pod petici, pod dvě petice, za prvé za uznávání protilátek, protože stejně jako v Rakousku si myslím, že by se měly uznávat protilátky. Mimochodem, já patřím taky mezi ty, který zrovna očkovaný nejsem, ty protilátky mají, mám, ani mi to lékařka nedoporučuje, abych se očkoval. Vláda chce diskriminovat, já myslím, že je to špatně. A druhou petici máme za zachování české koruny a proti přijetí
přijetí eura. A to si myslím, že je strašně důležitý, protože jestli budou ve vládě Piráti, anebo jestli budou ve vládě té koalice Spolu, tak samozřejmě reálně hrozí přijetí eura a to my rozhodně nechceme. Tak taky děkuju a se daří. Tak jo, mějte se. 6.9.2021, tedy toto pondělí, se setkali Evropské výbory parlamentu zemí V4 v Praze na půdě parlamentu. Byla jsem na tiskové konferenci, byl tam také Vladimír Franta ze Sputniku a on se k tomu vyjádřil a napsal ve Sputniku pod nápisem EU bez jednotné energozdravotní politiky či dopadové studie ke Green Deal V4 řešením pro Českou republiku. Perexu píše, EU se za covidu ukázala jako spolek pro dobré časy, znělo v parlamentu České republiky na setkání výboru pro evropské záležitosti parlamentu zemí V4. Diskutovalo se o energetické otázce i o tom, co nás naučila protiepidemická opatření. Protože EU netáhne za jeden provaz. Kritizovalo se za toto Německo. Česká republika zřejmě zvažuje další postup i v rámci V4. Základní poselství schůzky, dekarbonizace, ano, napřed ale dopadové studie. Na této tiskové konferenci jsem natočila zvukovou stopu, tedy celého vlastně stručného vyjádření, o čem vlastně celá ta konference byla. Toto prohlášení přednesl předseda výboru pro evropské záležitosti poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Ondřej Benešík. Ještě dodám, že tohoto setkání se účastnil za SPD poslanec Jiří Kobza, jako senát tam byl také Jaroslav Doubrava a ze Slovenska, ze Smerodina, dorazil také pan poslanec Goga a další. Ty členské státy Visegrádské skupiny, já jsem rád, že po téměř dvou letech jsme se setkali osobně, že jsme neřešili záležitosti online. Já bych chtěl přivítat zástupce Slovenské republiky, Maďarska, Polska a samozřejmě taktéž zástupce Evropského výboru z Českého senátu. Hlavní téma našeho jednání byly dvě a sice diskutovali jsme o covidové situaci a o restartu společnosti a ekonomiky po covidu a samozřejmě možnostech a akci v rámci Evropské unie. A další téma byla zelená agenda. Zabývali jsme se zejména iniciativou Fit for 55, to znamená přechodu evropských ekonomik na nízkouhlíkové ekonomiky. Musím konstatovat a rád konstatuji, že shoda byla opravdu velká. Shodli jsme se na tom, že musíme tlačit na své vlády i na evropské instituce, aby jsme se z covidové situace poučili, aby jsme našli systémové chyby, které nastaly při komunikaci globálním měřítku, to znamená zejména na straně Světové zdravotnické organizace, tak abychom se poučili v tom slova smyslu, že je potřeba hledat řešení pro takzvanou strategickou soběstačnost, aby Evropa nemusela spoléhat na dovozy zdravotnického materiálu ochranných pomůcek ze zahraničí, a tak abychom se poučili z té počáteční chaotické situace, kdy jednotlivé členské státy nekoordinovali svoji činnost a své kroky v rámci Evropské unie. Protože Evropská unie má minimální pravomoci v oblasti ochrany veřejného zdraví, by to stále zůstávají na bedrech členských států, proto je spolupráce, komunikace a koordinace v takových situacích naprosto nezbytná. Pokud jde o ekologická témata, tak jsme se shodli na tom, že je nutné, aby
tato strategie respektovala a reflektovala specifické situace jednotlivých ekonomik, tak, aby jednotlivé některé státy nedopláceli na ty druhé. A my ve střední Evropě v rámci Visegrádské skupiny máme velmi podobný pohled na to, jak by taková tranzice měla vypadat, protože máme velmi podobnou strukturu průmyslu. A není možné, aby občané našich zemí dopláceli na různé tempo a rozdílnost ekonomik v této tranzice. V tomto slova smyslu jsme přijeli taktéž závěrečné usnesení, které bylo navrženo poslaneckou sněmovnou, konkrétně naším výborem pro evropské záležitosti, a bylo doplněno o některé body maďarské strany. A na toto téma se vztahuje článek, který vyšel Jiřímu Kobzovi z SPD na Parlamentních listech. Titulek zní Kam kráčíš, Unie? Po řadě tragických selhání EU, jejich zahraničně politických lapsusů a stále rostoucího astronomického zadlužování je zřejmé, že stávající forma Unie není schopna zabezpečit svým členským státům ani prosperitu, ani základní bezpečnost. Podívejme se konkrétně, kde selhala v poslední době jen nejkřiklavější případy. Po vypuknutí pandemie COVID-19 celé 3 měsíce mlčela a nereagovala, zatímco se členské státy rvaly o nedostatkové ochranné pomůcky. Podporou umírněných islamistů, to je něco jako částečné těhotenství, vyzbrojila teroristy Středního východu. Naprosto pomatenou, ale o to intenzivnější podporu nelegální migrace z kulturně nekompatibilních zemí výrazně a dlouhodobě ohrozila vnitřní bezpečnost států západní Evropy, pokud již v některých oblastech není totálně rozvrácená, například no-go zóny. Pod záminkou nové migrační politiky chystá další vlnu legalizované migrace, kde migranty chce přesídlovat zejména do států, které dosud nejsou zasaženy migrační krizí. Konkrétně je tam zmínka o střední Evropě. Pod záminkou dekarbonizace v rámci zeleného údělu plánuje zničení evropského průmyslu, energetiky a dopravy. Odmítá respektovat práva členských států, řídit si svoje věci na svém území svými orgány a podle svých zákonů. Polsko, Maďarsko a Česká republika. Vnucuje členským státům homosexualizaci a LGBT+ ideologii do škol. Je zřejmé, že zpráva o právním státě, kterou přivezla místopředsedkyně Evropské komise Jourová, je jasným důkazem, jak se prohlubuje rozdíl mezi liberální LGBT lobby ovlivňovanou západní Evropou, ovládanou Evropskou unií a konzervativními křesťansko-demokratickými státy střední, východní a jižní Evropy, které se pomalu začínají spojovat proti společnému nepříteli. Nazývejme je pracovně konfederací nebo rebeli. Už nyní je totiž jasné, že tyto dva směry spolu nemohou koexistovat. Konzervativní státy totiž mají úplně jiné cíle než ti liberální, či spíše progresivisticko-revoluční. K těm hlavním patří ochrana a obrana vlastních občanů a vlastní státní suverenity, dodržování a primát vlastních zákonů, podpora budování průmyslového, zemědělského a energetického potenciálu vlastní země bez direktiv EU. Tento vývoj nápadně napodobuje vývoj v USA na začátku 60. let 19. století,
kdy jižní státy podle ústavy a zákonů usilovaly o vlastní emancipaci a následně o odtržení od zbytku Unie. Jak to dopadlo, víme. Unie, přestože na její straně nebylo právo ani pravda, poslala na konfederaci, která naopak právo striktně hájila a řídila se jim, vojsko. Na rozdíl od tehdejších USA máme výhodu v tom, že Eurounie nemá armádu, aby ji poslala na vzbouřence. Popravdě řečeno, díky EU noshledům my také ne, aby nás bránila. Současná a Unie může namísto přímého vojenského útoku zadržet dotace anebo uplatnit splatnost stávajících dluhů, do kterých je předtím uvrtala, a tím vzpurné státy držet za krk. A pak, že se historie neopakuje. Opět zde stojí vrchnostenská a elitářská unie, která se dovolává svých samozvaných práv a privilegií proti konfederaci rebelů, která se marně odvolává na platnost svých zákonů. Opět vidíme, jak je nezákonně řešen pokus o demokratizace a větší samostatnost rebelských států. Státy střední, východní a jižní Evropy přitom spojuje více faktorů, než by se zdálo na první pohled. Je to zejména vlastenectví a patriotismus s hlubokými historickými a křesťanskými kořeny. Úcta k dílu a odkazu předků a ochota je hájit. Ochota bránit a chránit vlastní kulturní a civilizační dědictví. Dále je zde společná tradice boje proti velmocem, respektive uchvatitelům ze západu i z východu, i společná tradice rezistence proti ideologické indoktrinaci a snaze o vymývání mozků. Úcta k tradiční rodině, kterou tvoří rodiče, muž a žena a děti, jakožto k základní stavební jednotce společnosti, nezbytné k zachování a pokračování rodu. Úcta k práci, která je jediným legitimním zdrojem obživy, cit pro právo a spravedlnost. Evropská unie tyto hodnoty popírá, vystupuje ostře proti nim a jejich respektování státy konfederace čím dál přísněji sankcionuje. Pobuřujícím příkladem byla třeba ostrakizace Maďarska za to, že zcela v souladu s platným právem chránilo své a evropské hranice před nelegální masovou muslimskou migrací, zatímco orgány Unie v této věci ve své vlastní zákony arogantně porušovaly. Unie svůj tlak na státy konfederace stupňuje, přibývá sankčních řízení, přibývá peněžitých trestů, ve vzduchu visí hrozba úplného zastavení financování těchto zemí z fondů, do kterých jejich vlastní občané nedobrovolně přispívají ze svých daní. Unie vyhrožuje dokonce už i odebráním hlasovacích práv v jejich orgánech těmto rebelům, přičemž současně tlačí na přechod k většinovému hlasování ve všech podstatných politických agendách, což by znamenalo totální potlačení všech legitimních zájmů konfederace ve prospěch západní unie. Napětí houstne. Kdo vystřelí na evropský Fort Sumter jako první? Takže toto napsal do parlamentních listů poslanec SPD Jiří Kobza. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a napříště naslyšenou.